Ahoj, ahoj, je tady Fight Club, 188. Fight Club, tuším, doufám, že se nepletu. A společně s ním je tady Lukáš Grigár. Čau. Lukáš Macura. Ahoj. A Aleš Smutný. Ahoj. My jsme tady takhle čtyři, aby jsme předvedli takový pěkný, relaxovaný podcast letní, ve kterém se nebudeme hádat a nebudeme nad ničím diskutovat. Jenom si tak povíme, co je nového ve světě. Nepovíme si, co je nového na Games nebo v Levelu, pakliže nemá třeba Aleš k tomu něco, co říct. Víceméně ne. Já musím říct ale jednu věc, protože jak jsem teďka přicházel dolů a vlastně ve světle těch teďka velkých diskuzí ohledně Levelu a jak se ten časopis má nebo nemá a prodává nebo neprodává, teďka jsem byl nahoře a přišel tam nějaký kluk, cizí úplně člověk. A ptá se mě, prosím vás, můžu si tady koupit Level jeden? A říkám, asi jo, tak jsem se podíval, jestli tam je nějaký zabalený, vzal jsem ho, on mi dal stovku, tu stovku mám, nevím, komu mi mám teda přidat, možná jestli ji máme takhle rozdělit nebo to schovat pro kluky, ale tady vidíte, že Level se prodává jako housky. Počkej, nekecáš. Nekecám. Během té desetiminutovky, co jsem co tam odešel, tak tam prošel, tak tam přišel kluk a mám tu stovku v kapse. Jako. Jak se tam dostal? Jestli ho nepřišel na naše jako solid snakeovský, starbuckovský. To je pravda, no. Sakra, sakra. Tak Vida, já jsem koukal, že pod tou debatou je asi 457 tisíc příspěvků. Mohl by mi někdo shrnout, o čem se tam ty lidi baví, protože jsem ji odmítl tak sám sobě vnitřně. Já jsem si to čet, protože mě to jako zajímalo. A řeší se tam samozřejmě, jak je rozumný rušit plnou hru, protože pokud jste to ještě neslyšeli, tak prostě od toho dalšího čísla, který vyjde až v září, protože bude teďka prázdná pauza, tak se ruší plná hra z důvodu, který kluci vysvětlují v tom časopise. Určitě o tom ještě asi budeme mluvit, až se vrátí, nebo až tady prostě budou. Ale že lidi řeší tohle z toho jakoby no. Prostě ekonomickou realitu toho časopisu, pak nějaký články, co vyšly někde po internetech, který no. Rozebírají jako ekonomickou situaci Levelu. Velmi evidentně fundovaně, fundovaně, protože samozřejmě všichni tomu vlastně rozumí. Se tuším, kde ty analýzy vychází. Tušíš, jo, no. Jak to? Ty si víš tec, ne? Nevěřil bys, no. Asi menší než autor těch článků. Je to, jako ne, teď nechci schodit tu diskuzi kompletně, jsou tam prostě docela zajímavé. Ne, to určitě ne, mě, že tam fakt jako lidi diskutují. Podněty z různých směrů, ale zároveň tam probíhá paralelně takový relativně klasický shitstorm. Včetně teda toho, když už o tom mluvíme, tak já jenom zmíním jednu věc. Ještě, že mně přijde vlastně zrovna v této diskuzi, ne, že by ta úroveň těch diskuzí byla nějaká závratná obecně, ale zrovna tady jako teda hodně se obnažuje na kost taková ta, nevím, jestli to, nemyslím si, že by to byla jenom česká vlastnost, ale dost často se teda s ní u nás setkávám, taková ta brutální škodolibost, nepřejícnost, že prostě já vůbec nikomu neberu, že ho nebaví Level, nebo ho nezajímá Level, nebo třeba bych chtěla, aby Level vypadal ještě jinak podle jeho potřeb, ale prostě ta radost toho, že si můžou jako prostě kopnout a říct, že se nedaří, že jo? Že se nedaří, přesně tak, jako že já nevím, mě tak sousede, ta koza už chcípla. Přesně tak, co? Já bych to ještě třeba jako pochopil. Nebo dobrý, tak možná jsme fakt tak brutálně někomu nesympatický, ale že to chápu u nějakých nadnárodních ty vole korporací, který vraždějí nevinátka a zneužívají prostě čínský děti a víš, jako mají fakt nějaký brutálně negativní morální kredit. Ale ty vole, tohle je časopis, který je dělaný v podstatě jako na koleni partou lidí, kteří byli takový magoři a jeden z nich měl peníze, aby to koupil, ty vole. A jako běží to jako čistě, to je fanzin v podstatě, který jenom má nějakou trochu jinou úroveň. A ne, ty lidi stejně prostě rádi jako si kopnou. Asi to není na fanzin moc dobrý. Asi je to na fanzin moc dobrý, přesně, to řekl. Takže to bylo na klepákovém papíru, množit se to na kopírce a sešívat se ho sešívačkou, tak to teprve bude zajistý fanzin. To možná jako zpátky padne do těch dob Excalibru. Ale možná k tomu ještě dojdeme. Jako, protože podle těch analýz jako, je to takhle. Že? No a tak to si řekl hezky, Lukáš, jako si shrnul, díky, že jsi shrnul tu debatu. A já bych se rád zeptal třeba nezávislého pozorovatele, který s Levelem nemá nic společného. Jak ty vnímáš, Lukáši, to, že tam nebude plná hra? No tak jako ono hned na začátku bylo jasný, že to vůbec nebude jednoduchý, protože se těch her, který se dají covermountovat digitálně, zdaleka není tolik jako těch her, který se dají covermountovat jako vloženě na ten nosič. Protože že jsou tam komplikované věci ohledně práv a prostě ta hra musí být na Steamu, nebo ten autor musí být ochotný ji umístit třeba někam na download. Že jo.
Takže a samozřejmě ta cena byla určitě taky jakoby limitující, jo, že konkurenční časopis, který je dvakrát dražší, tak má logicky jako větší rozpočet na, na hry, takže nechci říct, že se to dalo čekat. Já jsem třeba čekal, že prodeje levelu budou vyšší, jako že bude jakoby ten prodej stoupat. Trochu mě překvapilo, že v podstatě ty prodeje jsou od začátku plus minus stejný. To jo, ale jsou zase jako vyšší, než byl level v předchozím vydavatelství. No, jasně, no. Ten skokový nárůst tam byl. Ten tam byl, ale jakoby, že to moc nepokračuje. Mm. Jo. To mě překvapilo, prostě Hold Draken jako měl asi udělat billboardovou kampaň, nebo já nevím. Televizní, jako stačila by možná by stačila televizní, jako no, když televizi, zase na televizi se prej nikdo nedívá. No, no a pořád ta reklama, jako to se jako zabírá nejvíc, že? To je zvláštní, když se na to nikdo nedívá. Ale jedna z věcí teda, která bude s levelem, tak tady byl dotaz na ní, jestli bude pořád, já nevím, jestli odpovídal Lukáši. Já jsem tam psal, že předpokládám, že jo, že tam se nic neví. E-verze bude zdarma k časopisu pořád asi. Ale to jsou už otázky, jako na který spíš odpoví Martin a Petra, až tady budou. Petr je na dovolený, Martin porodil, takže je doma. Tím pádem tady nemůžou být, budou zase až příští týden. A předtím, než se vrhneme na ty témata, která tu máme, a to jsou třeba hra Areál, nebo potom tady Lukášův nový, novostarý projekt, staronový projekt, který není úplně herní, anebo League of Legends, tak jenom řeknu, že kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat nebo nějak diskutovat, tak samozřejmě můžete na tom chatu, který máme na Games, jak rozkliknutí pod poutacím článkem na tenhle ten Fight Club a tam nám můžete nadávat, můžete nás chválit, můžete se na něco ptát a Lukáš tady třeba bude občíst, když to bude chytrý. Co? Ještě mě napadlo ke Gamesům. No pojď. První věc, co je zajímavá, to by si směl zpropagovat sám. Já vůbec včerejší indie video, který si nepamatuju tvůj originální název, ale hrozně se mi líbilo. Já jsem včera dělal to video. Ty jsi dělal včera to video. Já jak jako dělám teď, já nevím, 5 videí týdně, tak úplně mi to jako úplně vytěsňuju. No. Pochval se. Indie trip jsem udělal. No, oni mě ty lidi stačili jako pochválit ještě, nebo pochválit, jako stačili na mě nadávat ještě dřív, než to jako vůbec bylo zahájené, to vysílání, určitě mi bylo řečeno, že kopíruju indikaci nebo indikaci z hry, kde mají nějaký pořad o indie hrách. Já jsem tam o tom pořadu slyšel poprvé v životě a potom tam jako následovali takové ty poznámky typu jako no není divu, že oni tady nemají jako nemůžou si vymyslet obsah, tak kopírují to, co se děje na hry. Což mi přišlo, prosím vás, jako tady je víceméně omezený prostor pro to, jaký videa se dají dělat. A to, že jako někdo udělá tohle video nebo video recenzi na jednu hru a za týden vyjde video recenze na tu samou hru na jiném serveru, neznamená, že ty lidi se kopírují navzájem. To byl příklad toho, že ty jsi jako to video jako neskopíroval? Já myslím, že jsi skopíroval video, jenom přelepil prostě loga, předaboval si jako... Ne, já jsem rád, že jsi tohle téma otevřel, ale ještě mě třeba přijde úplně hrozný, že vlastně ty vydáváš jakoby text v písmenkách na webu, který mluví o hrách, o kterém třeba mluví na jiném webu. Jako, a používáš ten samý font. Že se nestydíš. Jako. Na naštěstí aspoň v napisech máme ten divný font. Jako, a používá ty samý písmena. Ale třeba i slova. Jako, i tam slova, já jsem si otevřel recenzi a tam třeba bylo slovo hratelnost. Tak kde to jsme? To jako mělo by se, je to bažina, jako, no, hrozná, no. Všichni kradou od všech. Ne, ale jako dobrý příklad je podle mě třeba to Z-ko, což jako lidi se ozdívali, jako, jo, to mělo hry, jako, že jo, ta hra vyšla na Steamu, kdy necelý týden předtím, no, tak, nějak, tak no. Je zcela logický, jako, že ty servery z toho udělají ten obsah. Je to no, přirozený. Ale náhodou to by bylo zajímavé, kdyby prostě se udělalo takový jako pravidlo, nebo možná spíš zákon, jako jo. Že jakmile by nějaký web o něčem napsal, tak už by žádný jiný web o tom psát nesměl. A mohl by to jenom nalinkovat prostě. Jako o tom psali, no. Bohužel jsme to nestihli. Ale máme tady pro změnu. Takže, ale máme tady pro změnu. Vidím, jak to na tom Eurogameru vytapetovaný na 2 roky dopředu, těma titulama, které je zatím ani nebyly oznámený. A pak jako ne, my jsme ale o tom psali, nesmíte. To by bylo dobrý. A ve skutečnosti ale je to celý tak, že v hry jsou všichni Time Lordi. Oni mají stroj času v burdě, vyvinutý burdou, kterým prostě vždycky skočí dopředu, podívej se, co Paul udělal za videa a rychle skočí zpátky. To jsou hrozný praviti. No jsou to mástři. Nebuď zlej na Zdeníka a Spol. My jen máme rádi. Time Lord, ty vole, to je pochvala, ne? To je právě. To je pravda, no. A druhá věc vlastně, co bude na Games, dáli tady Lukáš, tak tenhle týden začnou vycházet naše rozhovory z E3-ky. No já bych tomu klidně něco dodal, ale radši budu držet hubu. Tak mi to řekneš pak. Ne, je tam teďka ve frontě moc ještě pěkných rozhovorů s E3, Já pamatuju si, jaký to jsou rozhovory, omlouvám se samozřejmě všem za to, že vycházejí, že začnou vycházet až teď.
protože jsem opravdu ty dva měsíce, nebo jak je to dlouho, té trojky, měsíc to a ne, půl. Zas tak ne. Já mám pocit, že to... Nenafukujme to, musíš politicky. Jsem fakt na to jako ne, no, politicky jsem na to neměl čas, ani ekonomicky jsem na to neměl ekonomii, a já nevím co jiného, nicméně je tam. Zaklínač trojka dvakrát. Takže i čtyřka. Takže šestka. Vidíš, už jsme si zabukovali čtyřku. Pak je tam moc hezký rozhovor s Davidem Brabenem, který se ti, Lukáši, bude hodně líbit. Pak tam byl rozhovor s producentkou Assassin's Creeda a s producentem Mortal Kombatu, tak ty nikdy neuvidíte tyhle rozhovory. Neprošli autocenzuru. Neprošli sítem zdravýho rozumu. A ne kvůli tomu, že jsme se blbě ptali. A pak je tam série rozhovorů s nezávislýma vývojářema, kteří jsou podle mě úplně super. Jsou tam ty Broforce, ty jsou hrozně dobrý. Pak je tam, poraď mi prosím tě, Not a Hero, nevím, jestli vyšel ty Titan Souls. Titan Souls tam nějak nefungoval mikrofon. To vím, že jsi říkal, no. Ale oni budou znova na Gamescomu, tak tam to s nima doděláme. A Warhammer? Warhammer, ten, no, na ten se moc těším, ten ještě nemám hotový. Ten bude veselý. Ten bude. A pak ještě něco jsem udělal. Jo, Hotline Miami 2 s výtvarníkem Hotline Miami 2, tak to je taky docela jako zajímavý. A Talos? Talos jsme nedělali, ten doděláme, Principle of Talos doděláme na Gamescomu. A ještě tam je, člověče, This War of Mine. A ještě něco, já už to nepamatuju. Je to asi 9 nebo 10 videorozhovorů, z toho 6 už jich Lukáš má, doufám. Jo, jsou v procesu. Začne to vycházet v podstatě zítra. Zítra nejpozději. A k tomu teda patří i to, že další T-Club už je natočený, ale ještě není sestříhaný, tak ten vyjde v průběhu taky. Nebudu říkat, kdy, ale vyjde jako co nevidět. A potom bude další T-Club a ten bude o velmi vypečené hře z Plzně. Tak to se těšte. Dobrý. Někdo něco? Budeme pokračovat servisním okénku. Bude to takové servisní okénko Lukáše Macury. Lukáš je takový jako od pohledu servismen. A prosím tě, Lukáši, já tady pustím, doufám, že se mi to povede udělat naprosto bez nějakých komplikací a zádrhelů. Stránku, která se jmenuje Developed in Czech. Aha, teď vám můžu ukázat, jak vypadá. Nemůžu. Jak to vypadá? Hele. To je nekonečno tohle. Wow. Ty bláho. No tak já to schovám. Tady vidíte stránku Developed in Czech, což vypadá jako takový zajímavý, možná nudný teda pro někoho, seznam vývojářů českých a zřejmě i slovenských. Je to projekt Lukáše Macury, který založil někdy teda před 4 lety, nebo když si zaregistroval stránku Developed in Czech, a je to vlastně databáze českých vývojářů. Lukáši, pojď nám o tom říct víc, já to budu proklikávat mezi tím. No nevím, jestli má smysl to úplně proklikávat. No, je to databáze českých a slovenských vývojářů. Ještě je teda, aby se bratia jako neurazili, tak ještě je doména developedinslovakia.com. Máte dobrý na to myslet. To je... Jako fakt. No, jako fakt. Okay. To není žert. Jsem původně teda chtěl dělat čistě českou databázi, jenomže oni se prostě ta scéna vývojářská se tak prolíná, že by to ani pořádně nešlo. A pak jsem nechtěl, aby tam to Slovensko bylo tak jako jenom podloudně jako přiloupnutý a to, takže... Ale v podstatě z obou těch adres se dá dostat jakoby na ty seznamy na oba. V téhle chvíli je to vlastně taková první veřejná beta a nic moc to neumí. Je to... Ty to neumíš prodat, Lukáši. Já to totiž jako nepotřebuji nikomu prodávat, protože je to... Čistě takovej můj jakoby vedlejší projektík, který dělám ve volném čase. Nemám s tím v tuhle chvíli žádný jako komerční záměry, takže to nepotřebuji prodávat. A v podstatě důvod, proč jsem to začal dělat, bylo, že jakoby na té herní vývojářské scéně se pohybuju dlouho a tím, jak stárnu, tak ta paměť je jako horší a horší. A potom třeba, když přemýšlím, jako kdo ještě jako v Čechách jako dělal třeba na nějaký platformě hry, tak si nemůžu vzpomenout. Jsi říkal, že by bylo fajn to mít všechno jako pohromadě. Takže je to tvůj památník. No, tak. Prosím tě, Lukáš, já tě teď trošku přeruším. Díváme se samozřejmě na Inquisitora. Doufám, že tady bude netopír, ale přesvaknu teda zpátky na Developed in Czech. Je to databáze českých a slovenských vývojářů. Má to sloužit jako statická databáze, která
se no, bude statická plnit... databáze je takovej dost jako zajímavý jak, jako jak se to bude plnit, čím se to bude plnit, na jakým principu tam budou padat vlastně ty nový studia, může to tam dopsat kdokoliv. A... Takhle no. Já jsem udělal nějaký jako úvodní seznam a teďka v podstatě každý, kdo se zaregistruje, tak může přidat prostě studio, který tam chybí. Já to jenom prostě schvaluju, aby tam prostě nějaký boti jako nezačaly spamovat jako porno a podobné věci. A v podstatě v tuhle chvíli se k tomu studiu dají přiřadit hry, nebo dají se tam zakládat hry, na kterých to studio buď tu hru už udělalo, nebo na ní zrovna dělá, nebo ten projekt i zrušilo, protože bych tam chtěl mít i hry, které vlastně nikdy nevznikly. A k těm studiím a k těm hrám jdou přidávat odkazy. A první taková jako funkčnost, která tam je vidět, je, že tam je stránka, na které jsou vlastně jakoby všechny hry, které jsou aktuálně na Steamu a jsou prostě jako z produkce českých a slovenských vývojářů. A vlastně takovýhle jakoby filtry, to budou ty věci, které tam budou postupně přibývat. Ještě tam teďka už přibyla vlastně podstránka, kde jsou zase hry, které jsou pro iOS. A vlastně z těch linků se potom jako naparsují třeba ty ikonky. A v podstatě, aby to zůstalo na té úrovni té databáze a nemusel jsem řešit, jako kdo bude třeba o těch hrách tam psát nějaký informace, tak jsem to právě jako zatím nechal čistě na těch odkazech. Tím se jako vyhnu takovému tomu, že by tam někdo psal o někom blbě, nebo to prostě... Že... A to by nikdo neudělal. No, lidi nejsou takový... Nejsou, no. To máš pravdu, nejsou. Zatímco teď je to jako bavíme se více... A je to teda jako určený, není to určený moc jako pro... Jakoby pro takovou tu širokou veřejnost, protože pro tu to bude jako nudný, ale myslím si, že by to mělo sloužit vlastně jako samotné komunitě jako vývojářů, protože vždycky je dobrý vědět, jako kdo dělá třeba něco podobného, aby člověk věděl, koho se zeptat třeba na nějaké jako specifické věci nebo... A právě tobě další věc, ta databáze samotná mi přijde fantastická určitě i pro nás jako pro novináře, aby jsme si dohledali informace o tom, že tady u nás... Aby si třeba věděl, že Gamboje jsme dělali my a že to nedělal někdo cizí. Nebo někoho pozvat do té klavu třeba. Nebo no. A máš nějakou jakoby dlouhodobější vizi, kam by ten projekt, kde by ten projekt měl být, jestli to třeba může začít sloužit jako burza práce, řekněme. Tak možná někdy v budoucnosti jako takovýhle... by i burza práce mohla být součástí toho webu, ale v podstatě chci zůstat u toho zaměření jakoby pro tu, řekněme, jako odbornou veřejnost. To znamená, slovy, že... To přeruším. Lukáš Macura sbírá informace o všech českých vývojářích a pak je bude zneužívat, takže... Vzhledem... Ty vývojáře nebo ty informace? Teď jsem se vzhledem k tomu, že všechny ty informace jsou veřejné a jsou tam jako, prostě může je tam kdokoliv jako dávat, tak si myslím, že jsi úplně jako mimo mísu. Já si dívám, jestli nám někdo nepíše nějaký dotaz, nebo Lukáši, ty to si vidíš? Dotazy sbírám, co... Tak pojď, klidně tam hoď to od toho vřídka, to je zajímavé. Jo. Proč dělat to, co už tu je, jako mobygames.com nebo Squake.net.com? Není to ztráta času, Lukáši? No to jsem si taky říkal, jestli jako, se to má smysl. Jenomže tam je problém, že u těchhle jakoby velkých databází jako celosvětových je ten problém, že tam že nikdo negarantuje, jak dlouho ta databáze jako poběží. To znamená, že kdyby se někdo chtěl a začal tam zadávat jakoby těch hromady jako malých českých vývojářů, který tam třeba teďka nejsou, tak by možná jako ta práce časem jako zanikla. A nejdou tam prostě přidávat třeba ta stránka jako přehledu jako českých her nějak jako jednodušší. Není tam filtr, no. Prostě ty filtry tam u některých těch databází jako jsou, ale nejsou prostě takový, aby to ten výsledek udělalo nějak přehledně jednoduše. Já ještě bych tomu dodal k tomu, co ty říkáš, jako jaký je rozdíl mezi řekněme Mobygames, pardon, nebo nějakými jinými velkými zahraničními herními databázemi a třeba tímhle projektem, tak je to samý, jako je mezi Google mapama a mapama od Seznamu, co se týče České republiky. Že ten člověk, který je v té zemi, tak pakliže má tu snahu a technologii, tak dokáže tu službu pokrýt líp než ta zahraniční firma. A to si myslím, třeba jako u Google map a Seznamu to platí 100%.
A i jako v tom případě, že jo, nikdy ten zahraniční... Ale je potom taky problém, že spousta těch databází, které existují, tak jsou nějak zaměřený. To znamená, že jsou zaměřený třeba jako na konzolové a PC hry a vůbec je nezajímají mobilní věci. Jo. Mm-hmm. Nebo flashový. Jo. Já prostě z těch platform je spousta a já bych tam chtěl mít i zmapovanou v podstatě historii. Uhum. A s tou už se jako málo kdo bude obtěžovat, prostě zadávat jí do nějakého robustního systému, kde se k té hře musí dát spousta informací. Bylo by zajímavé, kde si ti podařilo té databáze narvat třeba všechny ty vývojáře ještě z předrevolučních časů, který mapoval Jarda Švelch. Jakoby udělat to vyloženě, no, tak, jako fundovat, takovou jako akademickou. Si to odevři a já mám pocit, že třeba hry od Fuky tam jsou. Že? Jo? No, jako prostě... Francišek se naplnil? Nenaplnil se, tak toho jsem tam naplnil já. Já jsem samozřejmě to jakoby... To nepotřebujeme vědět tyhle věci. Na co vy hned nemyslíte, to je strašný. Ty to řek. Já jsem to řekl, ale prostě úplně nevině, že jo? To, no, vy z toho zase jenom děláte. Já jsem to řekl vině. Ten se aspoň přizná, rozumíš? Jako. No a já jenom pozoruju a usměrňuju. A Aleš mlčí. Takže tak. Samozřejmě teďka jsou tam jakoby z těch historických studií jsou ty, který já jsem zaregistroval, nebo o kterých já jsem věděl, na kterých jsem si vzpomněl. Ale v podstatě kdokoliv třeba dělá nějaký výzkum, jako který se týká nějaké oblasti, tak mu nic nebrání tam prostě jako to do toho katalogu doplnit a může to tam být prostě taky. No. Jasně. Takže vyzýváš lid, který se věnuje hrám no. Z hlediska historického, aby se přidal. Já jsem přidal. Už takhle vyzval samozřejmě jako vývojáře, takže někteří, na který jsem zapomněl, tak už se to tam doplnili za těch pár dní, co to je jakoby online a samozřejmě jako ve volném čase budu s tím shromažďováním jako pokračovat. No. Vy teď jako máte už kýp rozjetý natolik, že máš tolik času, aby si shromažďoval tyhle ty... Tak já jsem tady ty data shromažďoval 4 roky, že jo, já to prostě nedělám, jako že ráno přijdu do práce a tak a teď udělám všechno, co je od A, že jo, to ne, ale prostě jako třeba večer, když mám chvíli, tak prostě půl hodiny, jako, nebo když mě něco zaujme, tak to tam prostě přidám a... No, já jsem tady narazil na ten keep celkem záměrně, protože tu databázi jsme popsali asi docela dobře, pak když vás zajímá, podívejte se na tu adresu developedincheck.com a tam můžete třeba jako najít firmy české, o kterých jste neslyšeli, předpokládám, já jsem jich taky tam pár viděl. Je jich tam jako spousta. Je to jako dobré, ano, ale na keep jsem narazil schválně, protože my jsme s tebou, Lukáši, měli jednak T-Club, kdy jsi nám vyprávěl o Dungeonu pro 3DS-ko krokovacím, psali jsme určitě i textíky na Gamesicky, o tom, co je to za hru a tak dále. A jak je to, jak jste se posunuli od té doby, co jste před E3? Posunuli jsme se, máme v podstatě hotovo. Jakoby pro verzi pro 3DS-ko. Aktuálně čekáme, až se nám vrátí překlady Lockkitu a až bude finální dubbing, kde už chybí dodabovat jenom pár vedlejších postav. A vlastně teďka jakoby nastane takový jako nudný období, kdy budem čekat, jak se ta hra bude vracet jako z lotčeku, jako z toho procesu schvalování a budeme v tom opravovat nějaké jako drobné chyby a ještě to budeme hrát jako v portugalštině a podobné jako věci. No. No dobrá, takže to je asi dobře, neřekl si toho moc, ale je dobře, že je to aspoň u konce. Mohl by si říct nějaké další informace o té konverzi pro PCčko? Tak na té vlastně budeme dělat od teďka. No. Teďka samozřejmě část týmu jako vybírá nějaký dovolený, takže jako v nějakém takovém okýnku malým, který máme, ale v podstatě v srpnu už ty práce jo, na PC verzi. Vybrali dovolenou a ty, že jsi jim to podepsal a řekl, jo, ale jenom za podmínky, že uděláš písmeno B, jo? Ty uděláš Cčko, ty Dčko do databáze. Podle mě mají tu dovolenou, že jako, takže ty se vydáš do kýpu s touhle postavou. Ty v portugalštině, ve španělštině. Ty jdeš do Portugalska. Tak tam choď po pláži a hezky. A jsou to exotický dovolený, protože to je Brazílie, Mexiko a Kanada, jako, jako v první jako línii. Že? Tak to je dobrý to. Protože to jsou jazyky pro, jakoby pro americký, jako pro americkou verzi. Mm-hmm. A ty jsi teď, myslím, tweetoval něco o smrtelném výkřiku? No, protože jsem byl jakoby u toho dabingu, protože že jo, internet je jako úžasný, takže člověk může být jako prostě v jiném státě a prostě být přímo u toho dabingu, nemusí tam jezdit. A bylo to fakt jako zábavný, no, jako slyšet toho herce, jak jako se pokouší jako ze sebe
té smrtelné křeči. Jo, ty jsem tam pouštěl ještě prout, jako jo, červené tlačítko, poslední přidej na výrazu. A říkat mu, no ještě jako možná trošku jako, jako víc, jako, že jste jako víc zraněný. A takhle si přímo kebicoval. No to právě to člověk může jako kebicovat. To je dobrý. To je jako fakt dobrý. No. A to byl úplně finální dialog. Hmm. No to byl ten smrtelný. No. To byl ten poslední. Kdy na konci zjistíš, že stejně umřeš. Ty jsme vyspojilovali kýp možná. No ne, já tak... Ne, já dobře, se, když jsem to o tebe poprýčet, tak jsem si říkal, a teď mi to vyspojilo, a pak si říkám, je to dungeon, to je logický, že na konci to musí jako dopadnout takhle. No ale já jsem, to nebyl že spoiler, protože to je dialog jako umírajícího Vatrise, že? To je ten hlavní zápor nějak, že tam není jasný, jestli umře, neumře. Slovíčkaření, no. Dobrý. No to prostě jako, spoiler vypadá jinak, že jo. Jasně, třeba v autě. Tak půjdeme dál k dalšímu tématku, které je o hře Areal. Viděli jste ukázku z ukrajinské hry Areal, teda ze hry nehry, jak se zdá. Je to věc, která šla na Kickstarter a vývojáři tvrdili, že navazují na Stalkera, takže to vyvolalo velké halo, jako další Stalkerovina je tady, ale ve skutečnosti se zdá, že to byl jeden velký hoax, který má naprosto spoustu veselých takových jako odboček a Kickstarter to dneska zařízl, že jo, jako zrušili. Překvapivě to den nebo dva před jako odřízli. Tam bylo to vtipný, že od začátku říkali, a my jsme ten hlavní core tým, nebo část toho core týmu, který pracoval na Stalkerovi. Načiž se ozvali z Vostok Games, který dělají Survarium a je tam taky část toho core týmu, že si to vymýšlejí, že na Stalkerovi dělali jenom chvíli. Načiž je napadli, že ty obrázky, co tam mají použitý, nejsou jejich. Pak se zas ukázalo, že ty obrázky některý můžou být jejich, protože jim tam pracuje bývalý ten výtvarník ze Stalkera, pak, že mají vlastní engine, ale to, co předváděli, že je v Unity. Úplně se to začalo bizarně motat, teď se tam do toho pustila jak část těch Vostok Games, který se pak zase stahli, pak další týpek, který pracoval na Stalkerovi, úplně to byla taková... Taková typická ukrajinská matlaně. No počkej, jako tam totiž jako nejfamoznější, mě na to dneska Aleš upozorňoval, je, že oni sfejkovali dopis od Putina, ve kterým se píše... No to nevíš, jako. No to nevím, dobře, protože okay. Bůh ví, jestli všechno, co je od Putina, není sfejkovaný. Ale podle mě to... Ale že se píše, že jeho dcera mu o tom řekla, o té hře, no, a že no. Je to prima nápad a že je to boží, tyjo. A to je teda, to mi přišlo už jako opravdu tak absurdní. Oni tam ale říkali, no my jsme si původně mysleli, že je to sranda, ale pak jsme si jako jsme došli k tomu, že a to už ale mi přišlo já myslím, hodně. Já myslím právě, že to není to sfejkovaný, někdo jim prostě poslal ten dopis a oni, to je evidentně banda tak naivních, tak jsou blbí, magorů, který si říkali, a co když to vlastně nám fakt jako napsal? No, jak Pavel Ben svolal tu tiskovku, že jo, jako z Gmailu, jako a taky tam asi nějaký novináři. Jako, přišli, jako, skrz ten dopis jsem si udělal závěr, že to jsou nějaký prostě v podstatě děcka, jako, že nejsou to děcka, jsou to prostě diváři, který už něco dělali, ale že přijde, se chová jak... Zase jako na druhou stranu, jo, možná jako fakt, já jsem začal, jako jsem si říkal, to je podvod, pak jsem se začal říkat, možná není, možná jsou to fakt jen jako vysloveně amatéři, kteří si se vkecají v tom Kickstarteru, ale jako chtějí to nějak udělat.
Ale zrovna, co se týká tohodle, tak jsem si říkal, jako to nikdo normálně neuveřejní jako dopis od Putina, i když to třeba zpochybní. A na druhou stranu, jako je to takový bizár, budou o tom zase ty sajty psát, přivede to lidi na Kickstarter. Přivede to lidi na Kickstarter, je to, jako každý na to klikne. To tak si jako taky mohli říct, jako, bait, to je každému jasný, že to není dopis od Putina, proč by nám Putin jako psal, že jo? No ty jako jo, věcí, které jsou jasný a odehrávají se třeba humor. Jako... No dobře, tak jo, ale pro nás, že jo, ale věcí, které jsou nám jasný a odehrávají se třeba na Ukrajině nebo v Rusku, tak jako je spousta, ale oni to tam berou vážně, že jo, vy se jako takový to jako, že Ukrajinci stříleli po Putinově letadle, když prolítalo kolem to malajský a tak jako zřejmě to tam evidentně někdo někomu žere. A teď ve skutečnosti ta pravda je taková, že chudák Putin sedí doma u toho zrušeného Kickstarteru a říká... Ne, počkej, ta chodila. Já jsem chtěl jenom pleště. Už nemám žádný důvod je nechat. Přesně tak, přesně tak. Ne, ne. Takže Kickstarter je další. Co když tohle prosím od těch lidí podvod úplně od začátku? Tak jako... chtěli akorát nabrat prachy. A udělali všechno pro to, aby se jim to jako povedlo a naštěstí se jim to nepovedlo. To vůbec což není jako by vloučený, byl pro mě jediný důvod, proč by to, kdyby jako tohle to třeba v tom Kickstarteru dospěli k tomu, že jako ty lidi podvádějí, tak proč by jim to zařízli? Jako, já si myslím, že to je od začátku jeden z relevantních jako podezření, protože oni tvrdili, že do toho nacpali všechny svoje peníze a teď potřebují 50 tisíc, aby mohli pokračovat. Uh-huh. Pro boha 50 tisíc, aby dodělali hru prostě typu Stalker. Na Ukrajině. To je divný. A což neukázali k tomu jediný video, i když na tom prý pracovali hrozně dlouho. A ale teď... Putin ho viděl, ne? A Putin ho asi viděl. Ten asi viděl ten... Bylo, no, jako... ten viděl ten gameplay, co teď vyrobili. Jako, který byl tak fantastický. Hrozně. To bylo strašný. A teď jim tam někdo postoval, že je to celý udělaný zase v Unity a že používají nějaký základní hunter kity a něco takového. Jasně, ne, jako byl, to byl humus, ale já jenom se pozastavím na těma 50 000 dolarů, kam v přepoštu je mega. Myslím, že na Ukrajině nejde za mega udělat, jakože tam přece ty životní podmínky a úroveň a všecko je, jako dobře se ukáže, že by tady někdo udělal za mega nějakého velmi laciného low-cost stalkera v českých podmínkách za mega. Ne, to prostě nejde. To jako z 50 tisíc je fakt málo. Ale ještě 50 tisíc to je tak na bramborový salát. Jako. To je pravda. To i 60 možná. To je pravda. No teď už 60. Takhle se to dělá, takhle se dělají prachy. Máš napsat, že chceš udělat bramborový salát a pak když se to vybere, tak stretch goal je a ještě k tomu dělám hru, jako je stalker. A na druhou stranu mi přišlo zvláštní jako a trochu alibistický od Kickstarteru, jak to odpálil fakt 2 dny před. Po všech těch stížnostech a podezření, co se tam objevily. Ale oni to tak odpálili úplně z jiných důvodů. Jako. Hmm? Počkej, se bavíme o čem, o Kickstarter nebo o té raketě? To si přeber potom. Podle mě to odpálili kvůli tomu, že se tam používaly nějaký kradený kreditky. Mm-hmm. Jo, a že to je prostě důvod, který jako Kickstarter pálí. Jo. Tak ona obecně ta divná aktivita kolem toho, byl tam brutální nějaký spam těch diskuzí, jo, že myslím, že tohle zvedlo, protože prostě tam, že tam měl nějaký spike, a který je donutil si to trošku proklepnout ten projekt a najednou viděli, že se tam, bůh ví, co se tam děje. No. Jako bylo to šílený, jo, tam i prostě ty odpůrci toho projektu fakt jako to tam začali spamovat, vytvářet pseudoúčty a na jména těch vývojářů, snažili se to jako diskreditovat. Hmm. Jako nevíme, na čí straně je to pravda, ale fakt, jak jsi říkal, ukrajinsko-ruský prostě balast, myšmaš, šílený hádání se. No, já se tady právě dívám, jestli jaká je vlastně dohra tady tohohle toho celého a tady se píše na InGameru, že Westgame, jak se jmenuje ta ukrajinská, to ukrajinský studio, tak chce dál pokračovat v tom crowdsourcování na vlastní stránce. To znamená, jako ta mimo Kickstarter a chtějí v tom nějak to jako dál, myslí dost vážně. Tyjo, to bych založil nějaký crowdsourcing, že bys jako najmal Němce. Na to, aby ti něco jako vyrobili. Třeba bramborový salát. Jako tam bylo ještě bizarní, jak začali prostě najednou obvinovat ty jednotlivý periodika, jako že jim cíleně chtějí škodit. A v tom posledním postu to rozšířili o to, že je to vlastně reflexe ukrajinského ruského konfliktu. Což jako jsem si říkal, tak jo, kluci, jako odsuť, podsuť. A i ty první videa byly neskutečně amatérské, nevím, jestli jste viděli, to úplně první, kde představovali ten tým. To bylo točený prostě snad na nějaký mobil, na který přimontovali webku. Úplně hrozný zvuk, říkám tady jako... Tady se na to můžeme podívat.
Ne, to už je dobrý. To už je lepší, jo. To je profi video, to oproti tomu prvnímu. Tam prostě sedělo 5 týpků za stolem, celý to dutě rezonovalo a fakt jako to nevypadalo jako projekt, do kterého chceš dát být korunu, no. Jako mě to navedlo na to přemýšlet, jako jestli se třeba nějaký lživý projekty nebo takovýhle podvody s účelem jako vydělat peníze. Neříkám, že to je tenhle ten případ, ale že se na tom Kickstarteru pravděpodobně začnou objevovat častěji a častěji. Že tam určitě ten Kickstarter sám o sobě bude muset nastavit nějaký kontrolní mechanismy, jak zjišťovat, jestli teda čirou náhodou tam někdo neškodí. Já myslím, že ten Kickstarter prostě podleh tomu svýmu úspěchu a podle mě na to už jako delší dobu úplně kašlou, že jo. Prostě Ale tak jako oni ukázka, nikdy? Oni přece nikdy? Jako... Ale oni mají nějaký pravidla, že jo. A ty pravidla jako se nedodržujou, jo. To znamená, že oni byť musí každou tu kampaň schválit. To není tak, že se tam zaregistruješ a vypublikuješ jakoby tu kampaň sám, že jo. Oni ji musí schválit. Jasně. Tak podle mě na to schválení už teďka kašlou, že jo. Prostě ten příklad je ten bramborový salát, který prostě jako odporuje jejich jako pravidlům. Protože ty nemůžeš vybírat tam peníze, jako já jsem si to z toho opsal, že to je taková jako hezká fráze, že ten projekt nesmí být jako fund my life, jako prostě financování mýho života. Jo. Ten člověk prostě jako něco vytvořit. Chtěl udělat jako bramborový salát pro sebe, pak jako dělá party s bramborovým salátem. Pak samozřejmě, když propuklo, jako vybral prvních $1,000, tak jako okamžitě hromada dalších bramborových salátů, jo, když prostě si v Kickstarteru jako hledáte bramborový salát a teď už jsou tam jako těstoviny, že těstoviny jsou lepší než bramborový salát. A kolik jsi asi založil ty? Já jsem nezaložil nic. Jako. První, co mi napadlo, když jsem o tom slyšel, tak bylo, proč ne já? Proč ne já, tyjo? Jo, že ona je to jako hezká recese, ale prostě myslím si, že to ten Kickstarter jako dost poškozuje. A ten Kickstarter z toho má prostě docela slušný jako peníze. No jasně, ale je to něco, ale vlastně se o to vůbec jiného. Nestará, že jo? Myslím si, že je to něco trošku jiného jako v tom směru, že když řekneš, udělám bramborový salát, chci na to vydělat, vybrat takovýhle prachy a dáš tam reálně, tam měl postavenou, že tu hranici neměl na těch závratných penězích, který potom měl dostal. Měl $10, no. $10. Tak je to jako férový, tak je to férový přístup ke všemu i jako od toho provozovatele. Zatímco ve chvíli, kdy tam uděláš projekt, myslím, že, o kterým seš že by se našel ale spoustu lidí, kteří v podstatě, já nevím, třeba na Kickstarteru je uvedený, že nesmíš jakoby vybírat na charitu, ale můžeš vybírat na bramborový salát. Jo. Byť jako vlastně je to taky proti pravidlům. Jo. Že když by někdo tam chtěl udělat jakoby kampaň, kde by třeba část toho výtěžku dal fakt nějaký charitě, tak si myslím, že to je mnohem jako menší porušení, než když tam prostě někdo dá bramborový salát. Takže by pro tebe bylo jako přístupnější, kdyby on nechtěl dát bramborový salát, ale řekl, potřebuju najít jako speciální ingredienci, a nebo ať prostě řeknou, může tam kdokoliv dát cokoliv a prostě jako to tlačítko jako publish tam bude prostě jako přímo jako v tom tom a my už jsme jako v podstatě jenom platební brána a je nám to úplně jedno, že? Protože oni se chovají jako, že jim oni je to se jedno. Oni tak chovají jako, že jsou jenom zprostředkovatel, což je u těch projektů, který prostě se naplnějí a nesplnějí, mi přijde dost relevantní. Teď vlastně byl ještě ten příklad Yogcastu, nějaký té hry, jestli jsi viděl. To je strašně populární youtuberský kanál, vybrali na hru a teď nechci kecat 300 000, 600 000. No a nevyšlo to jako. Teda vyšel projekt, ale ta hra nebude, oni se od toho distancovali a vyšlo na to, že ty prachy úplně neskutečně proflákali, že na ty, co na to přispívali, kašlou, distancovali se od toho mi nic. To za to můžou ty, co to měli zprostředkovávat, případně, no tady ten umělec si řekl prostě za 2 dny práce 35 000 a jako nikdo nic nedostane, ty prachy někde zmizely. Jo, tak je to poučení a myslím, že jako impuls k tomu, aby ten Kickstarter, jako ta firma se začala zabývat, neříkám, že to mají regulovat, jo, ale aby ty pravidla třeba nastavili a dbali na to, aby byly dodržovaný. Rozumíš, oni nějaký pravidla mají a nedodržují. Tak aby dbali na to, aby byly dodržovaný. A myslím si, že nemají, jako, jo, dobře, chápu, že můžou si říct, jako, hele, bramborový salát, to je dobrá recese, budou o tom psát. Povolej to, ale proč povolujou prostě ještě jako ty další klony, kde prostě někdo vidí, prostě vydělal na bramborovém salátu, já udělám taky bramborový salát. Jo. Já k tomu jenom dodám, proč nám tady málem utekl dotaz od Roderika, který se na to ptal před půl hodinou teda, co říkáte na Kickstarterovou podporu filmu, jestli je to budoucnost, to je takový, jako možná bychom to mohli k tomu tématku nějak jako přifařit, protože filmy samozřejmě taky podporuju, já jsem viděl asi 3, který vznikly na základě Kickstarterové kampaně.
Veronika Mars byla tím jakoby nejprofesionálnějším. A pak tam byly nějaké jako takové inteligentní horory, které z toho vzešly s amatérskými herci nebo s neherci možná úplně. A přišlo mi to super. Přišlo mi to... Mě taky, no. Jako to... Ty jsi viděl tu Veroniku Mars? Mm-hmm. No a tam mi přišla ta fantastická udělaná. A mi se hlavně líbí prostě ten nápad, protože já jsem tam přispěl na nějaký dokument o jednom herci a fakt mi to přijde takový až... snazší a uvěřitelnější než mnohý ty herní projekty, kde prostě přeci jenom natočit film, nechci říct, že je snazší, ale může se tam podle mě zarhnout míň věcí a snaz se ten projekt prostě předvede. A ten cíl je víc umatatelný. Joss Whedon teda jako šel na Kickstarter s tím, že udělá novou Firefly, tak tyjo, jako tomu by se tam sešlo tolik peněz, že by nevěděl, co s nima. No to jako... To je, tak to se možná ještě stane, no. Jako já, on se ptá, Roderick, jestli to je budoucnost, já myslím, že to je přítomnost. Že se otevřel další kanál, jakože to neznamená, že filmy budou od teďka budou financovaný jenom na Kickstarteru, stejně jako hry nebudou, ale je to prostě nový kanál, který nějak funguje. Já bych to jenom se vyjádřil k tomu celému, jak jste tady rozebrali ze všech směrů. McMage tady v chatu píše, co pak jsou lidi nesvéprávní, já se přiznám, že... Jsou, no. Jsou, to je pravda, ano, samozřejmě jsou, ale já se přiznám, že zrovna v případě Kickstarteru bych byl spíš proto povolit jako lecos a prostě nechat to na tvým zdravým úsudku. Jako ne, jakože mít tam nějakou míru kontroly, ale ne ani tak, jako spíš prostě kontrolovat třeba případný pozadí toho, kdo ty prachy vybírá, nebo já nevím, aby to prostě nebyla nějaká, nedokážu dát asi správně říkat, aby to prostě nebyl fakt jakoby scam typu kradený kreditní karty, jo, nebo nějaká fakt jako svinstvo, nebo prostě dejme tomu něco, co vyšlo proti nějaký základní etice, že by tam někdo vybíral na to, aby mohl trhat mouchám křivka. Je to zajímavé, že ale... jakoby Kickstarter má, jako, pokud tam chceš mít něco, co budeš vyrábět, prostě nějaký výrobek, tak mají jako v těch pravidlech, že musíš ukázat prototyp. Jo, jasně. No. A prostě podle mě jako jdou udělat poměrně jednoduchý pravidla, aby ten obsah byl jako zajímavý, protože takhle v podstatě o zajímavých Kickstarterech se už teďka jako můžeš dozvědět jenom jako zvenku. Jasně, ale to prostě beru, že jako kam svět teritorie. Ale a že já teda třeba, Lukáši, rozumím tomu, co říkáš, ale sám bych se klidně, kdyby řekl, že to budou víc regulovat a najmou na to nějaký board, který prostě bude zjišťovat, jestli je to cool na Kickstarter nebo ne, tak bych se tomu moc nebránil a srovnám to s sérií konferencí TED, kde oni vlastně přesně vybírají ty lidi, kteří tam můžou vystoupit a promluvit a mají nějaké myšlenky, které můžou předat dál a ty ostatní jakoby odstřihávají. Za to je ta kritizovaný taky poměrně hodně, ale to samý bych se dovedl představit u Kickstarteru, kde ta bude nějaká, já nevím říkat, odborná komise, to mi tak smrdí teda, jako jo, ale... A nebo to můžou rozdělit, že jo, jako, jo, že nebo může že být, oficiální selekce, aby si jasně viděl, jako tohle je prostě, tohle jako neprošlo vůbec ničím, to zná, že je to jako, jakoby riskantnější. A zároveň to udělá transparentně. A tady to je prostě jako ověřeno jako Kickstarterem. Ale to mi přijde vlastně ideální řešení. Jo. Ale zase jako musí to být transparentní v tu chvíli, aby se potom nedalo říkat, jo, to si tam někdo zaplatil, že za to, aby dostal nějaký proužek do rohu svého obrázku podpořeno Kickstarterem. Tak oni samozřejmě mají jakoby to, že jakoby featurují projekty, které jim přijdou zajímavý, takže to mají jakoby nějakou jako, takovou jako editorskou činnost tam dělají. Jo, ale to je zase ještě něco trošku jiného. Ale jenom fakt, když o tom přemýšlím, já jsem tady podle mě týpek, který má rozhodně nejblíž nějakým regulacím a takovým jako a normám a úpravám, ale ve věcech veřejného zájmu a podle mě jako Kickstarter to je prostě soukromá jakoby záležitost a tam jdeš se svýma penězma a je na tobě a tvým úsudku, abys prostě odhadnul z toho, co vidíš, že jak velký je ten risk, že se tohle možná nepovede. A to si člověče myslím, jako, že nemůžeš jako spoléhat na to, že ten jednotlivec se dokáže odhadnout. Protože ne, to může zaujmout myšlenka. Ale to je jeho problém, toho jednotlivce. Já nemyslím si, že prostě, když to srovnám se státníma regulacemi, tak stát má regulovat podle mě věci, které prostě nemůžeš nechat na své právnosti jedinců. Ano. Ale tohle prostě vůbec není to odvětví. A jako ve chvíli, kdy jako to není to prostě gambling, není to něco, kde by člověk měl celý životní úspory. Neříkám, že je to stát, ale jako firma, která si chce, řekněme, zachovat nebo určitým způsobem se prezentovat, tak má plný právo na to tu regulaci jako jo, aplikovat. Já neříkám, ať to reguluje chtějí, ale podle mě to není potřeba. Prostě podle mě jakoby ten Kickstarter je daný a to, že prostě s těma dobrýma projektama, který se tam objeví, bude
spousta nějakého balastu, já s tím vůbec nemám problém, přiznám se. Jako, jako mě spíš o to z toho hlediska, proč si myslím, že by to ten Kickstarter měl měnit, aby byl funkčnější a užitečnější pro mě. Jo. Jako samozřejmě může to dělat, jak chce, chraň Bůh, jako při nejhorším řeknu fajn, tak ať mi Kickstarter veze na záda, už tam nedám ani korunu. Ale prostě si myslím, že abych to používal, tak to musí mít nějaký bonus. A v tuhle chvíli mě napadá, proč u některých projektů bych měl přidávat na Kickstarteru a nemám jim přidat do jejich normálního crowdfundingu, který spousta z nich jede bokem. Proč to má tlačit před Kickstarter, kde prostě on z toho něco bude mít, než abych to dal přímo těm vývojářům rovnou. To oni budou muset řešit, proč budeš využívat tu platformu. To, co je ta přidaná hodnota Kickstarteru? Právě. Jako, jo? Že se o tom fungující model prostě. Byl jediný. Prověřený model. Co je přidaná hodnota z týmu, jako prostě, protože to funguje, používá to spousta lidí. Ne, jako pochop, když budu mít jako hru X a teď můžete nám přihodit na Kickstarteru, anebo nám můžete přihodit přes PayPal na stránkách, tak Kickstarter musí chtít, abych přihodil jo, přes ně. Jasně, jo. Ale to už je jejich věc. No je, proto já o tom tak mluvím. Jako, jo, jasně, protože pořádku. Nikdo tady nechce, jako, aby to reguloval nikdo jiný než samotný Kickstarter. Že jo? Jako, v podstatě jo, jasně, myslím, jo, že jako, by to jo, tohle pro ně bylo jako pro jejich jako dlouhodobý biznis jako lepší, kdyby se o to líp starali, než se o to starají teď. Ale zároveň mi teda přišlo škoda, kdyby se připravili o takový anomálie typu bramborový salát, protože mě přijde, prostě, když má někdo nápad na bramborový salát, a vybere na tom 50 tisíc. Jasně, ale pak nemají mít, no. Pak nemají mít v pravidlech, jako, že tam takovýhle projekt nesmí jasně, dejít. Jasně, jo. To, že prostě má někdy vypsaný pravidla a ty pravidla se nedodržují nebo uhejbají, to je samozřejmě špatně. No, takže by se asi měl moderátorsky nějak zasáhnout. Probrali jsme Kickstarter, dost jsme se odchýlili od areálu, ale už se k němu nebudeme vracet. A půjdeme k další, vlastně už ta poslední novince, která tady je, ona je to takový fakt letně unavený. A to je League of Legends, regulace v League of Legends. A teď chvilku vydržte, protože já tady prostě pustím to video tak nějak, protože ono nějak nešlo pořádně. Hrozně tady nešlo. Že souhlasím s Lukášem. Nešlo pořádně nějak jako... já pustím aspoň tak. Děláš video art. To je takový, no, tak jako, jak je vidět, tak to je dneska dobře. No, a tohle je ten nový filmeček z League of Legends. Tady prostě jako zase na jednu chvíli. Tak se na něj podívám. To ne, tak jako podívám se na nějaké takhle hezky nakreslený a vzhledem k tomu, že ta technika dneska zase nefunguje tak, jak by měla. Tak se přepneme zpátky do studia. Co se stalo v League of Legends, Aleši? Tak, že to je, říkal jsem, že je to regulace a je to taková regulace, která mě osobně jako přišla hrozně prima. Je úplně úžasná. Jako ona ještě, pokud jsem pochopil, není spuštěná, ale jde o to, že MOBA hry a co jsem pochopil, že League of Legends trpí obecně tím, že ta komunita je, jak říkají v angličtině, toxická. Neznáte nějaký správný český ekvivalent? No, otravená. Jedovatá. No, spíš otravná, ne? Otravná je dobrý. A prostě je to pravda, ty lidi jsou tam vulgární, urážejí vás. Fakt jako spoustu lidí to odrazuje, protože udělají chybu a okamžitě se dozví od 14-letého děcka, co dělal s jeho matkou a ať tu hru odinstaluje a že to jde zase dělat s jeho matkou. Což mimochodem do toho skočíme přesně ten důvod, proč v Divinity Original Sin vypnuli globální chat, který tam byl. Jo? Že lidi okamžitě, jakmile zjistili, že můžou nadávat cizím entitám na druhé straně planety, tak se do toho pustili o stopéro. Ups. No, Riot Games to teď, on to řešili dlouhodobě, co jsem pochopil, manuálním banováním, což hádám, že tam sedělo 300 lidí, kteří neustále jako mačkali a stejně to k ničemu nebylo, tak teď zavedou systém, který bude automaticky v chatu vyhledávat ty, co se chovají vulgárně a podobně a zároveň teda i ty, co se chovají v té hře Amorálně, protože to je typický feeding, já jsem to zažil v Dotě dvojce, kdy ten člověk se rozhodne, že teď všechny kolem sebe nasere ty týmový spoluhráče a začne pomáhat soupeři tím, že prostě mu přihazuje expy a podobně tím chováním. Což jako oni budou teď, ten systém to bude vyhodnocovat, bude se to nahrávat a pak dostanou ben na 14 dní a nebo na furt, což se mi líbí to na furt. Ne, je to tak, jako to už je vysloveně vědomá činnost, kterou chceš fakt jako ostatně jenom prasit. Myslím si, že Dota má podobný systém a nejsem si úplně jistý, jestli funguje to, když tak, ať nám někdo napíše v chatu.
Ale každopádně každý krok tímhle směrem je podle mě nesmírně užitečný, protože tímhle trpí spousta multiplayerovek no, a přijde mi, že tyhle free-to-play extrémně. A hlavně tímhle ty multiplayerovky trpí od chvíle, kdy vznikly multiplayerovky a celou dobu se říká, že se s tím musí něco udělat a pořád se s tím nic nedělá. Jo. Pořád je to tam a pořád to otravuje lidem život. A jestli udělají filtry, ve kterých teda jako na místo z prostého anglického výrazu bude stačit, když na místo jednoho písmena v něm napíšeš hvězdičku, tak to jako tak je filtr jako, úplně na nic. No. To samé, jako jestli ten filtr bude zaměřený na angličtinu, tak je to taky úplně na nic, že? Protože ty lidi tam potom dál budou pokračovat jako v nadávání ve svých jazycích a ten filtr to nepobere. Tohle to mi přijde, že to je jako takový boj s větrnými mlýny. No. Hmm. A já bych jim ten chat zakázal. Teda. To by bylo jako šikovné. Ale problém u těch moby, že to jde i přesto, že? Přes jo. TeamSpeak jo. A podobně. Já bych zakázal s TeamSpeak. Já bych zakázal všechny internety. Ty by si zakázal tu hru. Tu hru, taky. Všechny hry bych zakázal. Ne. Lukášové, jaký na to máte názor? Já si to spíš tak jako asociuju s tím, že s tou mojí letitou agendou o nějakých, zrovna tady někdo zmínil na chatu, jak se prostě teda nadává děvčatům a tak podobně a že často vlastně slyším ten argument, že prostě tohle, teď v druhý zopakuju můj oblíbený anglický termín, comes with the territory, že prostě anonymita internetu přináší automaticky prostě vulgaritu a že se to vlastně, že se nemáš proti tomu nějak bojovat nebo někomu to rozmlouvat nebo to regulovat, prostě se s tím máš smířit. Prostě se s tím máš smířit s tím, že lidi se chovají v nějakém kontextu jako prasata. Já si myslím, že já tenhle názor nezastávám. Já si myslím, že jakoby no. S vulgárním chováním nebo prostě ne, ať už je myšlený jenom jako trolling, nebo prostě fakt je ten člověk ať už je to troll dement, nebo je to ultra dement a fakt se takhle mu považuje, jakože takhle se má vyjadřovat, tak je to prostě něco, před čím jako nemá člověk zavírat oči a říkat si, no jo, to je ten internet, no jo, na internetu se lidi nadávají, jako fuck off, ty vole. Tak myslím, že tenhle názor snad někdo nebo někdo psal na chatu. Ne, na chatu tady, ale to je úplně klasický argument, který slýchám v rámci svých prostě tirád sexismu velmi běžně, že prostě ty ženský se s tím jenom neumějí smířit, že prostě internet je takový. Jo. A mně přijde, že to je prostě strašně, jako je to argument, se kterým fakt hluboce nesouhlasím, že prostě člověk se nemá otáčet zády ke zlu a nemá se otáčet zády ani k jako chování, který je debilní, ať už jenom proto, že ten člověk si dělá legraci. Jako ve chvíli, kdy to otravuje tvůj zážitek herní, že jo, tak vlastně se k tomu hrozně těžko otáčí zády. Protože ty nemáš v ruce nástroje, kterým bys to ty sám mohl jako nějakým způsobem vypnout. Možná tohle to by byl způsob pro tu mobu nebo všechny ty multiplayerové hry. Když se nám někdo chová jako čůrák, tak mít jako tu možnost si ho třeba vybanovat z toho chatu, nebo se ho vybanovat jako z té virtuální stavu. Jako na Twitteru světa. Si zablokuješ někoho, kdo tě přesně prostě vzoruje. A já jsem jenom rád, že jsi to řekl, že není lehký se k tomu stavit zády, když jsi toho terčem. To je myslím ten problém, že lidi si neuvědomují a teď se nemusíme bavit jenom o ty vole sexismu, že prostě některé skupiny nebo některé lidi zažívají něco, co ty nezažíváš a ty ve chvíli, kdy nemáš tu zkušenost, tak si nedovedeš představit, že není lehký se s tím vyrovnat. Jo. To je myslím docela obecný problém, nejenom ty vole her a všeho, ale že tady je bohužel potřeba zapojit trochu víc nějakou empatii nebo si jenom prostě poslechnout názory těch druhých lidí. To není o to, že to říká nějaký Lukáš Grigal, že to říkají ty lidi, kteří s tím mají tu osobní zkušenost. Tečka. Jako u týmovky je to obzvlášť bolestivé v tom, že prostě tam tu komunikaci potřebuješ u té týmovky. Pokud možno prostě přes TeamSpeak a mluvení a nevyhneš se tomu. A teď jako tam máš dvě věci na váhách. Dobře, tak můžu se vypnout TeamSpeak a znamená to, že budu úplně k ničemu, že tu hru nebudu hrát tak, jak bych měl hrát. A nebo se musím smířit s tím, že mě tam někdo uráží a vlastně mi tu hru kazí a tím pádem proč to vlastně budu hrát. Uráží mě, vyblokuju ho, už se s ním nikdy nesetkám. Setkám se teda s někým dalším, budu pořád asi blokovat lidi, teda, jak se zdá, ale nakonec si třeba najdu pár kamarádů, se kterými na to budu hrát a bude to úplně jako v pohodě a nebudeme se navzájem urážet. Jo. To je podle mě tady tohle, to je možná, já jsem k tomu chtěl ještě něco dodat, něco hrozně chytrýho a samozřejmě mi to vypadlo. Lukáši. Tak tohle je jako dost neřešitelný problém, že jo? Takže je jako komplikovaný. Takže to nebudem to dělat? Nezablokuješ. No ne, tak jako, že jo, je otázka, jaký řešení je efektivní. Já myslím, že pozvolená, velmi pomalá, náročná kultivace prostě chování lidí v různých situacích. Jako ono je fakt, že stojíme na začátku, jako by třeba jako je pro nás internet naprosto běžnou záležitostí, tak stojíme na začátku
teprve toho internetového věku, ve kterém se tyhle ty věci budou řešit. Že? Ale jako myslím si, že třeba... Jako nějaká internetová etika nebo způsob, jak se chovat na internetu, tak na školách se ještě neučí. Co to, Lukáši? Ještě to děcka nedostávají do hlav, ne? Nevím. A tak jako... To není jako něco novýho, podle mě. Jo. No, je to dost, zatím je to dost nový, i když se zdá, že už jako s tím žijeme dlouho. V době, kdy nebyl internet... třeba jako chodili jasně, lidi na fotbal. Jasně, to jo, ale jo. Já myslím, že je to nový v tom, že tam si věděl, jako, do čeho jdeš. Tam ti furt teoreticky na to fotbal si věděl, ale jako, no, ale jako ne, že prostě tady v internetové době jsi poprvé vyvázaný z jakýkoliv zpětný vazby, která by ti mohla, nikdo ti nedá přes držku prostě přes internet. Může tě zabenovat. Jakože myslím, že to je ta, v tom je to nový. Jinak jasně, jako lidi byli prostě, lidi jsou a je to záležitost těch vývojářů, kteří vyrábějí ty MOBA hry, aby se nevím, prostě o jejich hře neříkalo, že je to plný vulgární dementu. Já bych samozřejmě měl jako což by odrazovalo. No. Protože dřív se v některých hrách, jako když ještě ten, třeba ten internet nebyl takový, aby se mohl přenášet jako hlas, tak se dělalo to, že prostě ten hráč měl k dispozici sadu nějakých jako hlášek, který mohl prostě jako zvolat. A tím bylo jasně daný, co prostě, jakým stylem můžou komunikovat. A já si myslím, že se k tomu můžeme jako postupně jako vrátit. Ale k tomu se vrací Blizzard. Že mnohem lepší, než Dark jako, Souls, nezapomeň, Dark Souls. Než jako banovat prostě třeba ty vulgární výrazy, tak je lepší je prostě přepisovat omezit těm hráčům. Ne omezovat. Ne, omezit možnost toho vyjadřování. To to říkáš, ne? No buď, a nebo prostě můžeš jít jako dál, že když prostě někdo napíše fakt, tak ty mu tam napíšeš prostě, já nevím, růžová košile. No to jsem chtěl říct, že vlastně s moderníma technologiemi. Ty můžeš prostě toho útočníka jako prostě obrátit to proti němu, že jo? Vlastně. Protože on bude vypadat jako blázen. Jako. A tohle podle mě půjde časem velmi snadno udělat i s hlasem. No že jo? Určitě, no. Jo, že prostě někdo řekne, ty jsi takový čurák, on to řekne, ty jsi taková květinka. Chtěl bych ti vymrat hlavu, chtěl bych tě pomazlit, miláčku, tyvo. Myslím, že by si velmi rychle rozmyslel, co jako říkáš. Že jo, no. Ale tak to jsou, zase jako to je takový to jako vytloukání klínu klínem docela. A potom ne? Tam budou easter eggy. Aspoň, no to jo, ale budou tam jako easter eggy, kde budeš jako, řekneš jako, ty moje květinko, a ono to řekne, ty zmetku. Ale to mi napadlo právě, jak jsem to mluvil s Hearthstonem, když jsi vlastně jak hrál, Pavle, no. Že jo, tam není volný chat a je tam jenom několik možností, jak se vyjádřit, jako pozdrav, díky, sorry. Taky se tím dá trolovat. Jako. Dá se tím trolovat, ale můžeš pravým tlačítkem klikneš a mutneš ho. No, a to mi přijde jako, není to aplikovatelné určitě na každou hru, ale je to fakt dobrý nápad, kdy ti tam každý prostě nepíše kraviny. Maximálně prostě se můžeš chovat slušně, reagovat na ten průběh hry určitým způsobem, a když tě ten druhý otravuje, tak ho prostě vypneš. Já tak jako napadlo, jestli Karel Drda hraje tuhle tu mobu, víš, tak jako jestli toho by to nezasáhlo nejvíc. Tady. Ten jí nehraje, ten je všude zabanovaný. Máme nějaký dotazy? Jenom Vikr poznamenává, že to je snad problém starý jako online hraní samo a vždycky se to řešil Voltkickem. No. No. A já si nepamatuju teda, že by jako v Asheronu s tím byl nějaký problém. Člověče, v Ultimě třeba, jo, tam to bylo, tam jo. Se to hodně řešilo. Tam se řešilo i ta jako takový to, a tak to byly začátky úplně, kde se řešily věci jako ty player killeri, že jo, nějaký nekorektní chování, který vlastně jako tobě tu hru kazilo, když tam běhal nějaký blbec a zabíjel tě. A protože si nemohl hrát, ale zároveň to nebylo tak úplně v rozporu s herníma pravidlama, protože si měl možnost tam běhat a zabíjet. A proti takovýmhle trollům se vždycky dělalo to, že se prostě jako zorganizovala odvetná akce a on si to jako nechal. A tam se sešlo 20 postaviček prostě na jedný jako obrazovce a spadl server. Že tam ty pravidla jako prostě nějak jako vznikaly, aniž by tam byly implementovaný. Jo, jako samozřejmě, to, že by se to komunita regulovala sama, to by bylo úplně nejlepší, ale jako to, jak komunitu donutit k tomu, že aby se tak chovala. No, navíc mi přijde, že u některých těch her už to ta komunita přijímá jako vlastnost hry. Já jsem to zažil, když jsem hrával tu Dotu pro ten článek levelu, tak jsem si fakt jako dával záležit, jsem si to studoval předem, ať tam nejsem jako měsíc z blbce. A ve 2/3 článků jsem se setkával s tím jako pro začátečníky. No, si říká se, že Dota je prostě jako drsná pro začátečníky a že jako je to prostředí nepřátelský. No, ale to si musíte zvyknout. To k tomu patří. Říkám, což jako, souvisí s tím trochu argumentem, který jsem zbyl na začátku. Přesně, no. Jakože prostě. Jako, a pokud to ta komunita přijme za svý, jakože my jsme tady hrozně drsný hoši a prostě jako musíš si snést tady jako tu buzeraci jako na vojně, tak to je špatně a to už se nikdy nesamoreguluje. Proč by člověk, když se dozví, že nějaká hra má takovouhle pověst, to je jako kdyby si prostě šel do nějaký kolonie lidí, kteří se pomazávají hovnama.
S tím, že jako teda jako taky tě pomažou těma hovnama, aby si přežil, tak ty budeš hovnama pomazávat je. Jo, otázka, proč bys tam chodil, že? Právě, jako, no, že na konci dostaneš. A to je to, co jsem říkal, že ten profil té hry potom jako bude natolik špatný, že třeba přestane, nebo ten nárůst těch hráčů, že trošku poklesne, ne? Že by tam přestali chodit. A to si ty firmy musí hlídat přece, aby jejich hry nepůsobily jako kolonie lidí, co se pomazávají hovnama. Tak jo, oni to řeší, že? Právě Riot to řeší dlouhodobě. Neříkám, že ne, jo, ale myslím, že to jako ještě čeká to poměrně velká evoluce tady vůbec celá tato záležitost. Co se usmíváš, Lukáši, potutelně? Nesmím? Můžeš. By mě chtěli regulovat, nebo já nevím. Já tě nechci regulovat. On tě zabenuje. Nebudu nikoho benovat. Protože dospěli jsme k nějakému konsenzu. Myslím, že jo. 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 Tak jdem dál. Jdeme dál a jdeme na dotazy, které můžete posílat na e-mail podcast@games.cz a nebo je psát do chatu během živého vysílání. To je, bude tady číst Lukáš na hlas a než se k tomu dostane, ještě prosím vás, když budete psát do toho chatu, napište před to tiskace dotaz, aby Lukáš věděl, že to je dotaz. Já ne, že bych tě tak jako podceňoval. Ale já myslím, že je dobře. A nepište dota hlavně, protože si myslím, že to je dota. To je důležitý. Tak. Vzhledem k tomu, že tady není Petr a Martin, tak budu... Nebudu asi číst věci, které se týkají redakce. Například tohle taky ne tím pádem. Tak hele, tohle to určitě... Nedávno jsem si na Wargamer.com přečetl rozhovor s Penguin Topím, píše Lore, tvůrcem skvělého modu Veritas et Fortitudo ke hře Europa Universalis 4. A chci se zeptat, jestli Pavel neuvažuje pozvat do svého T-Clubu třeba Radiouse, jednoho z nejlepších moderů v historii série Total War. Konec konců tolik Čechů se zase ve světové moderské špičce nepohybuje a je škoda toho nevyužít. Určitě pozvu, díky moc za tip. Takovýhle typy zbožňuju. Posílejte jich víc. Mart 9 má dva dotazy. V jednom z posledních dílů jste se opět rozplývali nad sérií Gothic. Mě třeba úplně minula, ale když o tom básnil nejprve Miloš a posledně Adam, říkám si, proč to nevyzkoušet. Chtěl bych se tedy zeptat, jaký díl byl podle vás nejlepší, vlastně je to taková reklama na tu značku. Případně, jestli si myslíte, že ta hra má co nabídnout i v současnosti, nebo za ta léta ztratila své kouzlo. Ale jestli můžu, tak nejlepší díl Gothic, se kterým bych začal, tak je Morrowind. Aleši, tak ať nejsme, tak já zrovna Gothic nemusím, ale asi myslím, že by bylo dobrý začít s dvojkou. Čímž neříkám, že ta série je špatná, ale mě nechytla. Na druhou stranu si myslím, že zrovna tohle je ten typ hratelnosti, který nestárne, takže já bych řekl, že rozhodně nezačínat s trojkou. No to rozhodně. Že, a pokud s jedničkou, jak se připravit na zvykání si na ovládání, ale jako jednička, dvojka jsou, předpokládám, jsem slyšel jako... Lukáš, dvojkou, viď. Druhý dotaz je, dokážete si představit, že za 15 let budete dělat to samé, co dnes? Teda psát o hrách a každý týden točit Fight Club? Člověče, já si to bohužel představit dokážu. Ne, kecám. Já jsem si před 15 lety nedokázal představit, že budu pořád psát o hrách a povedlo se a je to super a hrozně mě to baví. A baví mě všichni ty lidi okolo. A doufám, že za 15 let a pořád budu psát o hrách. Třeba Inquisitor 2. To by tak mohlo být. To jsem musel vydržet asi díl ještě. Jo. Dobře. Co vy? Že se na něm pořádně nezačal. Ale dovedeš si představit, že za 15 let budeš ještě vyvíjet hry? No asi budu vyvíjet hry. Akorát nevím, na jakou platformu. To si jako nedokážu představit. Jako za 15 let jako tu platformu. To bude to fakt teda nevím. 2029. To bude Inquisitor 3 a už jen ve virtuální realitě budeš třískat jako ty netopej. Ty představte si, jak za 15 let tam virtuální normálně. Žádný z nás prostě jako všichni odmítneme ze stárnou. Teď jako Lukáš bude mít pořád jako to tetování a ty trička svoje a kraťasy. Když počkej, za 15 let to možná už bude v počítačích žína, nebo ještě ne. A budeme, to možná ještě nebo je to za 20 až. Vzpomínat na retro. Někdy bych řekl, že už jsme v počítačích. Já myslím jako... Jako v počítači, v počítači. Jo, jasně. To, že jsme kde v počítači, jsou? To je... V počítači. Jo, to budeme už uploadovaný, jo. No já mám pocit, že to je, jestli to je, já nevím, jestli to je za 15 nebo až za 20, tak nějak jako je to na té timeline jako nakreslený, jako... Ne, že tam je prostě, že jako se, roste výkon svajela. Počítačů, takže je tam pak jako takovej bod, kdy je funkční simulátor mozku,
Mm-hmm. A pak je prostě už jenom to, jak ten mozek skopírovat do toho simulátoru mozku. Jo. A pak už seš jako v tom učiteči. No dobrá, tak řekneme si za 15 let. Lukáš, já už nemám nic dalšího z mailu. Ale tak Roderick se tady ještě ptá, jak to vypadá s hostama do podcastu a zkus odchytit Dýna Hola, než nám odletí za moře. No prosím tě, obecně s lidma z Bohemky je to momentálně složitý, byl vyslán request. Request byl přečten a bylo napsáno, že až za několik měsíců, kdy vlastně, že až za několik měsíců budou mít povoleno mluvit o věcech. Tak. Takže až za několik měsíců. To nevím, jestli Dýna Hola teda se stihne. Já si nejsem tak úplně jistý. No, Dýn Hol, to by byl velmi zajímavý host. No. Pak Majnok, ten se ještě ptal vlastně v kontextu toho Arealu, nebo Area, nebo jak se to jmenuje. Kdyby to fake nebyl a hře by naozaj hrozilo, to je hezký, naozaj hrozilo, že bude mezi lidma, byli bychom na tu hru zvědaví a jaký máme obecně vztah k sérii Stalker? Jo. Takový melancholický. No ne, já tak jako přemýšlím, že jako mě stačil Stalker a vlastně jako nechci další. Jako, já jsem spokojený s tím, jak to je. Tak nějak, no. Jako, já se přiznám, že jsem k ní nikdy jako nezahořel nějak. No, obrovskou láskou, jakkoliv k ní mám obdiv, tak jako já nepotřebuji další. Splňuje to moje požadavky na to, co očekávám, nebo tou dobou, moje požadavky na to, co jsem očekával od nějaký otevřenější hry. Bavilo mě to, ale vlastně, kdy vyšel jako další Stalker, tak z toho nějak jako zvlášť udělaný nejsem. Třeba Metro se mi líbilo asi víc, no, musím říct. Já mám Stalkera prvního jako extrémně rád, protože tehdy bylo strašně osvěžující, že tam byla ta východoevropská architektura, no, člověk, no. Prostě, který vyrost na sídlišti, tak myslím, že si tu hru užil extra, ale hrozně mě jako unavuje to vyváření toho konceptu a sázení na takovou tu, tak si to uděláme zase po našem východoevropským úplně stejně a nepřijdem s ničím novým, že by se mi líbilo, kdyby vzali tu prostě tu historickou zkušenost, tu estetiku slovanskou, nebo jak to říct, ale už by to neroubovali na prostě nějaký zóny s artefaktama a zkusil by vymyslet třeba něco úplně novýho. Jak jsi třeba zahrál ty vole takhle vymodelovanou hru z toho, z Čečenska, nebo nějakou historickou. Ty mají, tam je takových námětů prostě na nějaký váleční záležitosti. Jaký Spec Ops do Ainty, vole, z těch válek, konfliktů. Mm. A ne nutně jenom válečně, ale prostě, jo, chci říct, že ten region jako podle mě nabízí mnohem víc, než vyvážet ten jeden koncept. Já k tomu dodám, že vlastně ze Stalkera jsem, nebo z celý tý myšlenky Stalkera, tak jsem ještě unavený o to víc, čím víc projektů od bývalých vývojářů Stalkera vzniká, ano. A mluví, ano, se o nich a nic z toho není. Třeba to Survivorium, který jako OK, asi do toho lejou svoje srdíčka, a to mě to absolutně nezajímá, protože to jakoby multiplayerový nějaký běhání, střílení, jako to vůbec nepostihuje to, co mě bylo na Stalkeru. To nedává moc, jako prostě, proč bys jako měl hrát multiplayerovku z pos a po, když... To, každý ať má nějaký svý důvody, ale já rozhodně, prostě já rozhodně pro mě to vůbec neodráží to, co mi přišlo dobrý na Stalkeru. Jo. Lukáši? Já nehraju tady ten žánr. Takže... Tak, v tom případě ti položím tady otázku od Krise, Lukáši, protože se ptá, jestli jsi měl někdy nápad na hru, který si dodnes z jakéhokoliv důvodu nemohl uskutečnit. No, tak samozřejmě, že jsem mnohokrát i tady v podcastu vzpomínal na Asheron, takže jako takovej ten jako sen je onlineovka, ale do té se jako pouštět nebudu, protože nejsem blázen. Jako. Ale jako nějaký koncepty, které by mohly být jako v té onlineovce zajímavý, mám, ale to jsou spíš jenom takový, jako, takový koncepty a u těch zůstane. No. Hra bys vydal nějaký konceptuální album. Tak, Majnok se ptá, co říkáme na nový Humble Bundle a jestli si kupujeme tyto balíčky. Koupil jsem ho celý. A pokud ano, tak kolik průměru dáváme peněz? Já dal 15, protože to byla nejnižší možná cena. Ty jsi dal 15 za ten, kde je minimum 20, abys měl všechno? Ne, 15. 15. To byl ten předchozí. A to je ten, který teď co je? Teď je Squeenix. Ten je nadupanej. No. Ten je hodně dobrý. Ale já většinu z těch her už mám, takže jsem do toho ty peníze necpal.
A hlavně já nemám kdy to hrát, což je důvod, jako proč do toho neinvestuju. Nic, protože nehraju nic z toho, co si takhle kupuju do sbírky. Lukáši, jako... možná přečti, co je to teda za hry. Ve sbírce asi vidím většinu taky mám. Takže... Od Tifa, Daikatany, Mininjas, Anachronox, Anachronox, Hitman. Daikatana. Daikatana, Invisible War, The Fall, Hitman, spousta věcí, včetně Human Revolution v těch zamčených, Just Cause 2, fantastická věc, Guardian of Light, taky super. Kena Lynch 2, který jsou taky zajímavý. Jo, to je zajímavý balíček, byť bych si ho nekoupil, protože většinu z toho buď mám, nebo to co mě zajímá, tak mám. Ale je pravda, že Humble Bundle už jsem se, jak si to vždycky nechávám utíct ty věci, jak jsem to začal trošku sledovat, protože někdy ty nabídky jsou takový, že tyjo, to by... No super. Bychom byli hloupí, mámo, kdybychom to tady nechali. Asi takhle. No. To myslím, že je taky důvod, proč jako ty plné hry u toho levelu nejsou úplně důležitý. Jako, jo, že... To tam kud se taky rozváděje. Ano. No. A kolik průměrně dávám, nevím, a taky asi málo, protože nemám moc peněz. A jak rozdělujete ty, taháte za ty táhla? No to je dobrý, že u Squeenixu, jako Squeenix sežere nejvíc, že jo, a na tu charitu dá hrozně málo. A tam se to nedá přenastavit? To si dá. Já to většinou teda tahám na výváře. Já to vlastně nekupuju kvůli charitě, já to kupuju kvůli tomu, že ty hry chci. A jako kam ty peníze potom jdou, to už... Já to nějak hodím mezi charitu a výváře. Tomu, že herní vývoj je taková charita, že jo. Jo, kdyby to byla charita na herní novináře, to bych si tam pěkně zatáhal tím táhlem. Bys ten dolar jako hezky jako rozporcoval. Tak. Moment. Roderick se ptá, jaký máme v reakci nejnadupanější PC. Člověče, stojí tamhle na zemi a já neznám jeho specifikace. Já tuším, je to teda i5, to vím. Má to takový tlačítko, má to turbo tlačítko, to mě hrozně baví, že po tisíce letech se... Já jsem mýval, že prostě turbo z nějakých 8x25, tak nějak. A tohle teda to má... zajímavý, jako nikdy nikdo to turbo jako nevymačkával, že jo? Jako to bylo jako... Vždycky ho měli všichni zaplít, to přesně, turbo. Jako... Proč tam to turbo to je, vlastně bylo, že jo? To je pravda, no. No. Těžko říct, nicméně tady to teda přetaktuje ještě ten kombo trochu víc, je to nějaký prostě komplet sestava. A vevnitř, pokud nevím, teď se nebavu, kolik je tam paměti, myslím, že 12 giga. A je tam nějaký titán, ale nevím jaký. A točili jsme na to mimo jiné... Titanfall třeba. Titanfall samozřejmě. A třeba video recenze Watch Dogs, tak se někdo vlastně ptal, že tak to jsme jeli tady na tom, protože na ničem jiném by se to... A ty indie hry na tom běží taky docela dobře. No. Samozřejmě, no. Musíš teda vypnout vyhlazování těch pixelů. No. To jo. Těch dvou. Tak. Elend, to je taková otázka. Plánuji si koupit level kvůli Inquisitorovi. Na Games je hra ohodnocena známkou 5, myslím, že je to známka ještě od staré redakce. Jak byste hodnotili, jakou známkou Inquisitora s odstupem času vy, Lukáši? Tak já nevím, no, tak se těžko hodnotí. Tak kdybych jako nechtěl tomu dát tu 10, která by vypadala podplaceně, tak bych tomu dal asi 8. Já bych Inquisitorovi dal 7. Ale jako s tím, že to znamená, že hodně velmi dobře. Něco jako na škále 1 až 5 bych tomu dal 2 třeba. Jako kdyby to bylo jako ve škole. Nebo v levelu. Aleši? Já jsem ho recenzoval do levelu. Já jsem ho recenzoval na hry, takže já se nemám z čeho vymluvit. Jako. Já jsem dal 6. Já dal 6 nebo 5. Takže atmosféra 5, 6, 7, 8, jako krásně jsme se takhle doptali. Na druhou stranu, ale on se ptal, jako, jak bychom to hodnotili, jak ta hra zestárla. To je důležitý patch, já jsem to hrál už s tím patchem. Protože jsem to hrál asi měsíc a půl, a jste chtěli vydat s tím patch zaplatil. A teď, aniž bych jako cítil touhu jako Lukášovi tady podlézat, tak si myslím, že ta hra zestárla fakt dobře. No, respektive ona zestárla. Ona zestárla už když vyšlo. A my jsme jako zestárli. Já se snažím mu tady jako udělat znamená, dobrou náladu. Ty vole, podívejte se, jak tady Lukáš Macura předběhl dobu. Dneska jsme v době, jsme včera vydali španělskou verzi. Dělají se old school RPGčko a Lukáš Macura udělal old school RPGčko ještě dřív, než to byla moda na Kickstarteru. A teď si vydal španělskou verzi. Takže nikdo ji nečeká. Nikdo ji nečekal. Španělského Inquisitora. Celý to tady uzavřeme tím, že celou už tady velmi trefně dodává, že pozor, v levelu je Inquisitor v deluxe edici. V HD. Dobře. Tak, Jam97, ve čtvrtek, Pavle, Oculus Rift, budeš hrát sám a chtěl se zeptat, jestli už posílají k vývářskému kitu i kýbl. Hele, bude to starý, to je zítra vlastně čtvrtek. Je to ten starý, dobrý Oculus Rift, ten SDčkovej. Takže s dvojkýblem. Takže s dvojkýblem.
A ne, jako budu hrát sám, jak se zatím zdá. No? Jako, kdybyste někdo si chtěli zahrát na Oculusu zítra v Gamesplay, tak mi napište na lukezavináč.cz a přijďte a můžete si na to zahrát. A... Můžete si držet kýbl na vzájem. Já vám ho podržím, teda kýbl. A... Nic jiného. A jako bylo by to fajn, protože mě se z toho jinak udělá za 20 minut blbě. Takže kdyby jsem to mohl přehrát potom na někoho jiného, tak by to bylo prýma. No prostě napište. A ty tady budeš třeba, Aleši, zítra? No, ale víš, jak mě se dělalo trochu blbě i na Elite a z toho HDčkovýho. A to bylo HDčkový, že jo? A trhalo se to. Tak, mám, mám tady ještě pár otázek. Jednu, která vyskočila, teď musím přečíst, protože je naprosto zásadní. Vidím se, že se na to ještě někdo zeptal. Sledujete v TV nějaké vědomostní soutěže jako AZ Quiz nebo Duel? Já jsem teď viděl od těch, od PSH, takový ten jejich AZ Quiz klip. Jo. Tak ten jo. Ten byl dobrý. A vlastně toho, jako Honzu Rosáka, že jo, Rosák na drogách, tak to byl, ten byl jako monumentální. Jako to bylo velkolepý. Já jsem teda vyrůstal na videostopu, který jsem zbožňoval. A na hip-hop teda. A potom... A kufr. Ty, a kufr mě bavil. Ještě docela zjedný, kufr, no. A ještě ten, jak se to jmenovalo, riskuje, ale s tím, se čtvrtníčkem. Máme tady ceny, lednice, je v ní zima. To je můj oblíbený sketch. Tak. Alfons. Jo, Alfonzo jsem odpověděl od chatu, to byla jenom technická záležitost, kterou Martin, doufám, bude urgovat na správných místech. Rigman se ptá, Pavle, jestli Gamesplay s konzolí jsou reální, plánovaný, neplánovaný? No, myslím, že tady už nějaký probíhaly. Jsou reální, ale samozřejmě jako ne nějak, že bych je neměl rád, ale když je PC verze, tak dávám přednost PC verzi. Plus navíc se už ozval někdo do mailu, že má SNES, a takže možná se domluvíme společně a rozjedeme SNES. A rozjedeme s retro nějaký gamesplay na SNESu, ta Amiga se taky vrátí. No a co se týče nových konzolí, tak myslím, že z toho jeli. Co z toho jelo? Ty Watch Dogs z toho jeli. No. No, ty z toho jeli. Jo. No to tady bylo, to bylo. Technické možnosti tady na to jsou. Tak a na závěr jsem tady schoval tři otázky od WePopo. Za prvý se ptá, jestli v dohledné době navštíví Fight Club nebo Gamesplay Karel. Co se díváte na mě? Já nevím. Netušíme, ale v Gamesplay ještě nebyl, ne? V Gamesplay nebyl, to ne. No ale on Karel teď je docela pracovně vytížený dost. Nicméně Gamesplay s Karlem by byl zábavný. V dohledné době nevíme. To je, no. Není to nereálně. Že by si někdo dribloval vozem třeba na kameru. Pak se nás WePopo ptá, jestli jsme viděli trailer na Star Wars Rebels, na tu televizní, na ten seriál, co máte. Já to viděl a už jsem to úplně zapomněl, tyjo. No, viděl, mě to vůbec nějak nezaujíme. Mě prostě neberou tyhle ty jako vyspávky pro maximálně týn. Jako mě to jako já, jakožto, že velký fanoušek Star Wars, zároveň velmi náročný, jsem to tyhle všechny prequelové a divné věci ignoroval. A dost jsem už se smířil s tím, že mě Star Wars do smrti už nebudou zajímat, což se teď dost mění pod vlivem toho, co se ukazuje z té epizody 7. Ale u těch kreslených mám trošku jako prostě, jsem takový rozpolcený, protože starý Clone Wars, ty první od Tartakovský, se jmenoval takový ten animátor. Ty byly skvělý. Byly fantastický, bylo vtipný, boží, bomba. Jediná dobrá asi věc na prequelech. A pak Clone Wars, jako ten seriál samotný, jsem viděl pár dílů, přišlo mi to strašný. Ale čet jsem od mnoha lidí, jakože prostě je to ve skutečnosti, se to hrozně dobře rozjede, je to úplně, jsou tam fantastické věci, které patří do panteonu vězno-válkovských záležitostí a že pátá série končí fantasticky, ale nemám tu vůli se na to prostě dívat. Já musíš se prokousat přes prvních 100 dílů. No, jako ty divy mají sice 20 minut, ale právě prostě na to nemám jako fakt čas a ještě vůli. Ale na tohle konto právě lidi říkali, že ty Rebels mají potenciál, že by jako navázali na to dobrý v těch Clone Wars, ale já v tom traileru to nevidím. Je mi to trošku bližší, protože jsou tam, je tam ta estetika už těch nových, staronových, ale jako... Hele, a to jste slyšeli, o čem bude epizoda 7? Slyšel jsi to? Že najdou na plan... Ten... Ježišmarja, to je tak blbý, že to řeknu náhlas. Ten meč, ne? Ruku a meč. Ruku s mečem. Ruku. Tak ten meč, tak to zní jako ten meč, jako, ale já úplně ta představa, jak tam chodí jako s tou useklou rukou a ptají se lidi, prosím vás, nevíte, komu to patří. Já jsem tvoje ruka. Obcházet ty veterány, ale zkoušete si pasuje. Prostě. Okay.
No, no nezávisle na tomhle, jako, jak mě, jak na Rebel se třeba podívám, když se ukáže, že to je fakt bomba, ale jako, jsem velmi, velmi se ve mně probouzí fanouškovství, který jsem myslel, že už bylo mrtvý na základě toho, co vím o epizodě 7. Nemyslím tyhle spekulace a fámy, ale to, kdo je tam obsazený a jak k tomu asi přistupují. Já nevěřím tomu Abramsovi. To je ten otázník pro mě jako největší. Já prostě... Ten člověk podle mě pokaňhal Star Trek. Jako ne, že by to rozbil, zničil nebo tak, ale udělal něco jiného, co pojmenoval Star Trek. A jestli ho samý dělal... zničit? Co? No, to je pravda, ale podle mě to, já právě jsem v tomhle tom hrozně půl na půl, že podle mě to Star Trek nově je pěkně natočený, ale úplně jako je to totální demence v obsahově. No. A ten scénář je prostě to zabil, ale ten nepsal Abrams, tak jako nevím, ale zas to natočil, já nevím, prostě dovedu si představit, že by to mohlo dopadnout tentokrát dobře, už protože je prostě fanoušek Star Wars, tak přece nepokurví to, co má. Tak to on to ale Kevin Smith je taky fanoušek Star Wars a nedovolili mu to. Jo? A jak se mu tam ale líbilo Smithovi na to? Jsi taky fanoušek a taky ti to nenabídli ani. To nevíme, viď? Nebo jsi to vodný? Já jsem řekl, fuck off. Ty. Nemáš čas, jako zrovna. Mám prostě čas. Papi, čas mám, zrovna ten víkend za, nemám za pět čas, minut mám Fight Club, hele. Přesně tak, sorry. Jako jsou důležitější věci než Star Wars. Ale není jich moc. A ještě tady vypomněl jeden takový dotaz, který jsem předpokládám, že nesouvisí se Star Wars, by to bylo dohromady, jestli máme nějaký nejoblíbenější historický období. Takže Aleši, máš půl hodinky. Půjdej. Já si to musím rozmyslet nejdřív, Aleši. Lukáši. Historický období. Já asi nemám to jako nějaký oblíbený historický období. Já mám rád takový ty období, kdy jako probíhaly nějaký chvilkový záchvaty osvícenství v historii, kdy ty kultury spolu tak jako spolupracovaly a všechno fungovalo, třeba v takový ty velmi vzácný momenty v historii Jeruzaléma a podobně, nebo prostě Alexandra Velikýho bych asi docela snes, ale hlavně mám rád to baroko, ale kvůli muzice, ne kvůli, myslím, že v historii obecně byla to bylo musel hrozný. Já nevím, to jo. Já už vím, budoucnost. Dobrý, já podepisuju, co řekl tady pan Macura. Mně to teda přijde dost depresivní. Ale to je jenom tvým nastavením. Jako. Ty se do toho počítače netěšíš? Jako? Já si bojím, že v český to těší, se okamžitě vypnou prout, ty vole. Tě zabanuju. Přesně, ty vole. To je to podobí, jestli si tam budeš na něco špatného myslet, tak tě vypnou. Právě co, jako, až budeme prostě v počítači, tak nebudeš banovat avatary, nebo prostě zabaneš toho člověka, ty vole. Ty vláda. Na to se těším. To je diktatura. To by se probouzíte digitální autokrát. Hlavně v těch hrách jako tě nikdo nebude prostě jako, nikdo tě nebude nadávat, protože budeš hrát s těma protihráčima, který si sám vymyslíš, že? Chlapci. Pojďme dál. Pojďme na soutěž v tom případě. No, minule jsme se vás ptali na to, jaká zvířata mohou hrát Hearthstone. Odpověď byla lama, koza, pes a osel. Vyhrát jste mohli kód na Divinity Original Sin a šťastným vítězem, výhercem se stane brzy Tomáš Šindelář. Možná tak asi jako během 5 sekund se stane šťastným výhercem. A má to jako taky dobrý mail, který nebudu říkat nahlas, aby se tomu nenadával. Ale ten je hodně dobrý, jako to oceňuji. No. A užij si Divinity Original Sin, je to super hra. Aleši, pojď tak prosím tě 10 minut hovořit o tom, co mohou lidé vyhrát znovu a mezi tím... 10 minut, vidí asi. Vymyslím otázku. Takže... Počkej, Aleši, ty řekl to historický období, uchodem své oblíbení? Ne, neřekl, já jsem došel k tomu, že nemůžu žádný jmenovat, protože já to mám rád celý, jako... Všechno. Co je starý, by se nějaký období urazilo? Ne, tak minus 10 tisíc, řekněme, až 2000. Co je starý, to je dobrý, prostě, chápu. Tak to 2000 není zas tak starý, ne? To už je, ty vole. To už je hudba minulosti, jo, jako. Ne, víš, jak já vždycky, jako když řeknu, že mám rád tohle, ale tohle to moc nemusím, tak do roka se do toho, co nemusím, definitivně zamiluju a další půl rok prostě o tom studiu všechno možný. Takže ne, nemůžu říct jedno konkrétní. OK. Tak Tomáši, máš to tam, běž si čeknout e-mail, jestli se díváš. Jestli ne, tak se to brzo smaže. Tak, co tu máme? Tričko. Dlouho jsme nedávali trička a tady máme přímo z Los Angeles dovezené Destiny se svým prapodivným znakem. Já furt říkám, že mi to hrozně připomíná suspenzor. Je to takový, no. Nicméně lidi to určitě nepoznají a když tam půjdete po ulici, tak si řeknou logo Destiny, takže se vám to určitě bude hodit. Jo, tak pokud to máte... obrácení. Neříkej. Pokud máte velikost... Kde to má sakra velikost?
pardon, myslím herní redaktor. Tak je tu napsáno akorát Next Level, což už je yes, trochu... vrací se. Ano, vrací se Next Level. Hele, vidíš tam jakou velikost? No, to je soutěžní otázka. Jakou velikost L? Má tohle trik? A. Ne, to je z toho levelu, ne? Jo, tady L, no vida, tak je vidět, proč si herní vývojář a jenom novinář. Každopádně je to slim fit, takže pokud jste fakt, trochu jo, víc... Kurňa. Myslíš ultra slim fit, že se v tom hubne? Tak to má možná, přijde, plus ještě jsme k tomu přihodili tady k vynikajícímu Elite Dangerous od značek a jak se to říká tomu na klíče, přívěšek. Hmm. Což je taková vesmírná sci-fi kombinace, můžeme to dát jako sci-fi combo. Sci-fi combo vyhrajete, když odpovíte, jaké videorozhovory neuvidíte na Games, jaké videorozhovory z E3 neuvidíte na Games. Padlo to tady na začátku, nápověda 2 nebo 3, 3 uznáme, ale ty 2 jsou zásadní. Když napíšete i ten třetí, tak to bude taky uznaný jakože správně. Odpovídejte na e-mail podcast@games.cz a příští týden z vás Petr Poláček vylosuje šťastného výherce, který dostane tady ty odznáčky, přívěšky Elite Dangerous. Jsou mimochodem tak dobrý, že ty svoje jsem ani jako nikomu nedal a nechal jsem to si. To jsme 2. Protože jsou kovový a jsou fakt jsou super. Jako. Jsou fakt dobrý. A to tričko Destiny. No a to je už všechno tady pro tenhle ten Fight Club 188, pro náš letní unavený Fight Club. Lukáši, díky moc, že jsi přišel. Bylo nám potěšením, opravdu. Přijdeš zase někdy? Asi jo. To je hezký, to je pěkný. A Lukáši, ty ještě nic neříkej. Aleši, díky, že jsi přišel taky. Ahoj. Mějte se pěkně, kluci. Ahoj. Ahoj. Mějte se pěkně i ode mě, příští týden se uvidíme ve středu zase, od 4, možná od 4:30. A pakliže všechno klapne, tak přijde i Petr Bulíř, takže to by mohlo být takový docela dobrý. No ale ještě nikam neodcházejte. Tak ho pozdravujte. A nechceš přijít taky? To není špatný nápad. To dvakrát po sobě, to ale s Petrem Bulířem. Čím internetové davy nezvládly. Nekorunovaným králem české herní žurnalistiky. Asi spíš ne. Nikam neodcházejte, protože se s váma Lukáš Grigar rozloučí 188. pravidlem klubu rváčů, které zní... Ať vás provází síla.